Čau lidi, já vás vítám u mýho dalšího videa a dneska to bude prank call. Zavoláme do jedné pizzerky a trošku je vyprankujeme a uvidíme, jakou oni budou mít reakci. Doufám, že se vám to bude líbit, tak jdem na to. Pizza Fabiče, dobrý den. Dobrý den, dovolal jsem se do pizzerie. Ano, Mohu si objednat pizzu? určitě. A můžu ji nějak jako namixovat, bych ji chtěl. No můžu vám udělat jedině půl na půl. A jako třeba, kdybych si dal šunkovou a na to třeba cibuli, sýr, to nejde? Čeho, kdybyste si dal šunkovou a k tomu? No, jako dát k tomu třeba další ingredience, třeba kukuřici určitě. a takhle. Jo, tak můžu, co bych tam chtěl do té pici? Tak povídejte, co byste si dal. Takže chtěl bych pizzu 45 cm. Tady koukám na vaše Ano. stránky. Pak na tu jednu půlku bych si dal sýrovou. Ano, Všechny druhy sýru, co tam máte, mám rád sýr prostě. Pak na tu druhou půlku bych chtěl určitě tu šunkovou. ano, S kukuřicí, hrozně moc kukuřice. Mám rád kukuřici. ano. A nějaký mořský plody máte? Nemáme, bohužel. A nějaký další ingredience, co tam máte nějak? Máme, co by vás zajímalo, máme salám, pikantní salám, Tak k tý, páskou šunku, sušenou šunku, kuřecí maso, tuňáka. tak k tý šunkový si dám tu nějaká. A na tu sýrovou bych prosil ještě cibuli a slaninu. A to bude asi všechno. Takže je to pizza půl na půl, jo? Ano. A bude to teda formáži na jednu půlku se slaninou a cibulí. Ano. A na druhou půlku bude šunková s kukuřicí a s tuňákem, jo? Ano. A ještě nějaký pití máte taky? Prosím? Prodáváte i k tomu pití, abych nemusel chodit do toho Kauflandu, víte, velký fronty a takhle. Haló? Slyšíme se? Já jsem vás teďka neslyšela, já se omlouvám. Jo, v pohodě, neomlouvejte se. Jestli máte ještě pití, abych nemusel chodit do Kauflandu, jestli se to tam dá k tomu. Chci vědět, kolik to je, jo? Máme půllitrový pití. Tak bych si vzal půllitrovou kolu. A kolik to bude dohromady stát, abych se připravil? Takže dohromady by to dělalo 300 korun, plus kola 330 korun. A ještě krabici, nesmíte zapomenout. Prosím? Ještě, jo, je v tom započítaná i krabice? Ano. Jo. No víte co, já si tu pizzu asi nedám. No. Přijde mi to docela drahý, máte fakt drahý ceny a prostě si to strčte do prdele. Takže paní asi to neunesla, tak jí zkusíme zavolat po druhý. Ano. Pardon, já se omlouvám, já mám takový výbuchy steku, když slyším nějakou cenu, víte, prostě, musíte mě pochopit, já jsem nemocný. Tak, ještě jednou, To byl dobrý vtip. jaký Máte vtip? zájem o něco nebo ne? No, o tu pizzu, co jsem si u vás objednal. A budete si ji brát nebo nebudete? No, chci? Určitě. Jste říkal, že ji nechcete? No, to je ta moje nemoc, já vám to říkám. Jo, výborně. A přijedete si? Vy mi ji nepřivezete? Tam to bude? Říčany. No do Říčan to nevozíme, bohužel teda jako. A kdybych si přijel vlakem do Benešova na nádraží? No tak si přejďte do Benešova na nádraží, když už sem přijedete, jak jsem taxíka, přejďte si do Kauflandu. Tak to si naserte. Jejde si ze mě prdel, naschle. Nashledanou. Takže viděli jste tenhle prank, doufám, že se vám líbil a taky jste se trochu zasmáli. Zanech tady like, jestli se ti to líbilo, sdílej to, odběr prostě, takže cokoliv, co chceš, takže čau.